Zpráva dne. Déčko v ohrožení. Někdo nám krade naše krásné duhové barvy. Podle mě to je typická mufovina. Co se to děje? Je to zločin, krádež, ostuda. Zdá se, že muf za to nemůže. To si píš, netňubáku. Vždyť jsem jako nevybarvená omalovánka. Ať se děje, co chce, musíme tomu přijít na kloub. Duhu musíme zachránit. Buďte ve střehu a více informací hledejte na webu www.zachraňteduhu.cz.